Krásný dobrý den, já vás vítám u nového videa. Dneska máme sobotu, ráda bych řekla, že ráno, ale bohužel už je asi skoro 11 hodin. Já mám úplně nějakým zázrakem víkend pro sebe, dokonce i víkend úplně pro sebe, bez manžela. Manžel je na pánskou jízdu a měla jsem spousta plánů. Jo, plánování to mi jde, ale realizace je mnohdy už trošku pokulhávající, takže já jsem do 11 hodin lelkovala, sjížděla jsem nějaký videa na YouTube a koukala jsem na ten nový seriál, o kterém mi přijde, že všichni mluví O mě se neboj, s Veronikou a Richtevou, a musím říct, že to je přesně seriál podle mého gusta. Takže se už nemůžu dočkat na další díly. No a odpoledne jdu se segrou a mamkou po krámech něco koupit pro sebe, nějaký dárky, uvidíme, jak to všechno dopadne. A já jsem si dala za cíl aspoň natočit to jedno video, který chci pro vás natočit, co máte slíbený. A to jsou ty otázky a odpovědi, takže co jste mi dávali na Instagramu. A to chci natočit, aby to v neděli mohlo být. Takže za sebe budu udělat trošku člověka, trošku víc, to bude chtít možná, nevím. A půjdu na to, no, abych neměla pocit, že jsem to vyloženě jenom proflákala. I když samozřejmě fáze flákání je třeba taky, o tom žádná. Tak trošku lepší člověk, ne? Myslím si, dneska mám chuť na růžovou, takže bude růžová. Tak já mám dotočeno, tentokrát jsem točila tady na svém pracovním stole. A udělala jsem ze sebe člověka, jak vidíte. Mám ze sebe radost, kež bych vypadala takhle pořád. A já si myslím, že je důležitý vám ukázat taky to, že můžu vypadat všechny. Občas vypadáme úplně hrozně. A myslím si, že to sdílení reality v dnešní době je hodně důležitý, protože sama pak koukám a říkám si, pane bože, jak to, že ta ženská vypadá pořád tak dobře, to není fér. Takže ne vždycky všichni vypadáme dobře. Já rozhodně ne. A nebudu si rozhodně na to hrát, protože by mi to dalo takový práce, že mi to za to nestojí. Tak, teď jsem oběhla Pepko, DMko a Lidl, tak vám chci ukázat, co jsem koupila. Vybrala jsem si tady ty úžasné balící papíry. 70 x 200 cm, jeden 15 Kč, vzala jsem troje.
Vidíme, jestli to bude stačit. Pak jsem chtěla, už mi odcházejí ty teplé ponožky, v kterých chodím, tak jsem si pořídila takovýhle. Uvidíme teda, co to vydrží, ale teploučky rozhodně jsou. Je to velikost 35 až 38 za 120 korun, já mám 37, takže já myslím, že to bude dobrý. Pak jsem Adamkovi vzala nové rukavičky za 30 korun, protože zase ztratil ty, co jsem mu koupila. Takže za 30 korun dobrý, na to, že to určitě za chvíli ztratí. A potom jsem si pro sebe teda koupila tuhle tu svíčku. Takhle vypadá hrozně hezky, myslím si, že krásný dárek by to byl. 120 korun. A má to být citronela a lemongrass. A to já teda musím říct, že fakt jako můžu. Tak, pak jsem šla do DMK, tam mě hned u vchodu uchvátily tyhle ty kapesničky, takže ty jsem vzala. Pak, moje úplně standardní klasika jsou tyhle ty ubrousky na praní, bez toho prostě neperu. Nějaká paní mi psala, že dává i do bílého, do světlého, takže jsem začala dávat taky a nestačím se divit. A pak miluju, hrozně mi hezky voní tady tyhle ty do záchodu, takže jsem vzala dvoje, protože si myslím, že mám tak jeden na týden. A za mě to teda nádherně voní. A pak jsem teda ještě vzala do myčky na nádobí takovýhle nějaký čistič, to by měla být nějaká novinka, nevím. Tak jsem na to zvědavá, protože mi myčka už zase svítí, že ji mám vyčistit. Takže abych něco měla. No a pak jsem šla do Lidlu a zase taková klasika, tady ten kuřeněný jádel. Pak jsem teda koupila už do Foroty svíčky, že tam měly, protože jsem minulý rok měla problém sehnat. Krát mě teda nedošlo, nebo nespomněla jsem si, že máme ten adventní věnec stříbrný, tak si nejsem jistá, jak to s těmi zlatýma hvězdičkama bude vypadat, ale tak, mám svíčky, tak super. Přispěla jsem 30 korun na nemocné děti, takže dobrý pocit. Jela jsem tam hlavně tady pro tyhle chleby. Pak ráda kupuju tady tenhle ten základ rajčatovej, takže když pak honem potřebuju nějakou rychle omáčku, takže tohle je super. Tady jsou ty bonbonky, tady jsou ty naše bonbonky do auta, jak jsem o tom mluvila, takový malý uplateček. A měli tam v akci za 10 korun okurky, takže jsem vzala 4, protože u nás je veliká spotřeba. Co jste si to, kluci, upekli na Kutilkovi za dobrotu? Nějaký štrudlíček? Je to štrudlíček s jablíčkama? Jo, no vy jste šikovný, vy jste moji pekařici. To je dobrota. Je to dobrý, to mý? Teda, máte normální boule za ušima. Šikulky, vy jste moji pekařičci. Super. Já jsem vám ještě chtěla ve zkratce, jestli se mi to podaří, říct o nějakých takových určitých přípravách, co už dělám, nebo nad čím přemýšlím a tak, co se týče Vánoc. A já jsem vám vlastně ukazovala, že už jsem koupila svíčky na adventní kalendář, na adventní věnec, že jsem už koupila, to jsem vám ukazovala někdy minule, že jsem koupila adventní kalendáře. Myslím si, že tyhle ty věci by se měly řešit za včasu, protože už jsem se nejednou spálila a měla jsem pak velký problém sehnat třeba obyčejný adventní kalendář, aby to nebyl takový ten opravdu ten polský. Takže to já mám všechno nakoupený a už jsem dokonce, i protože u nás Mikuláš nosí takový ty obří kindervejce, tak jsem už pořídila i ty, protože byly už ve slevě v akci nějaké, jak jsem říkala, radši je koupím hned, než abych pak je složitě schánila. Takže to je jenom k tomuhle. A protože letos poprvé se u nás bude slavit jakoby štědrý den, že bude rodina, vlastně moje rodina, bude u nás na štědrý den, a tak přemýšlím už různě, co jak udělám a co, na čem mě osobně hodně záleží, je štědrovečerní nebo vůbec, no, štědrovečerní, štědrodenní, hlavně štědrovečerní tabule, a nad tím přemýšlím poslední týdny docela intenzivně. A vlastně jsem už nad tím začala přemýšlet minulý rok po Vánocích, protože jsem měla takovou myšlenku, že bych si pořídila nějaký vánoční servis nebo nějaký vánoční nádobí. A
Já úplně nejsem takový ten typ na takový to typický vánoční s těma ornamentama a tak. A mám něco radši decentního. No a vlastně vybrala jsem si takovej bílej servis se zlatým proužkem. Už minulý rok ho měli v Lidlu, mají ho i letos. Teď dokonce jsem ho i viděla, že ho kupovala na Instagramu, jsem to myslím viděla Mimi a já, Petra, myslím, že se to jmenuje Mimi a já, tak si ho koupila na letošní Vánoce. A já jsem na něj znova koukala po roce a přemýšlela jsem si, jestli do něj jít nebo ne. A pak, když jsem koukala na Pinterestu na nějaký inspirace té vánoční tabule, tak jsem si říkala, no jo, koupím si takhle servis se zlatým okrajem, to znamená, že bych k tomu zlatému servisu měla mít zlatý příbory. Tak vzhledem k tomu, že ty servisy potřebují dva, protože nás bude asi 12, tak už jenom ten porcelán mě bude stát minimálně 15 nebo na 16, myslím, že stála 800 ta sada jedna. K tomu dvoje zlatý příbory, takže to je dalších podle mě tak 800 za jednu sadu, takže to už jsme na nějakých přes 3000. A říkám si, tyjo, no a letos se mi líbí zlatá. A co když příští rok budu chtít, aby to vypadalo třeba, já nevím, stříbrná nebo prostě cokoliv někoho jiného. A tak jsem si říká, že to jako úplně není malá investice na to, abych za rok, za dva si to rozmyslela a chtěla zase něco jiného. Takže jsem se nakonec rozhodla, že protože my máme doma bílou jídelní sadu, takovou, řekla bych, nadčasovou, vlastně hranatou, řekněme, takový oblý hrany z IKEA, jestli si vzpomenu, až to budu stříhat, tak vám tady dám obrázek. Tak jsem si říkala, že místo toho, abych vymýšlela nějaký kozloviny, tak, že si koupím ještě jednu tu sadu, protože nám je to takhle málo. Myslím si, že je tam 8 těch kousků od každý miska, talíř a mělký talíř. Hluboký a mělký talíř. Takže, no prostě zkrátka máme toho málo. Takže potřebuji ještě jednu tu sadu. A tím pádem to pak si můžu ladit do zlata, do stříbrna, do růžova, do červena, do čeho budu chtít, když tomu dám ty správné doplňky. Zrovna tak u brusu jsem se nakonec rozhodla si objednat bílej. A abych to prostě měla co nejvíc neutrální, ty základní kousky, a mohla si to potom doladit dekoracema, obrouskama, třeba běhounem a tak. Takže tolik myšlenkové mé pochody a tolik s ohledem na naší peněženku a na takovou určitou praktičnost a svým způsobem i minimalismus, protože když si koupím vánoční servis, a neříkám, že to třeba příští rok nebude jinak, ale moje momentální pocity jsou takovýhle, že když si koupím i třeba ten vánoční servis, tak prostě zase kam to budu dávat, že jo? Jako ano, já třeba místo ve skřínkách mám, ale prostě přijde mi to tak, takový hrozně neúsporný. No, takže tak. A teď mi prosím, vydejte vědět, jestli máte vánoční servis třeba nějaký, vánoční nádobí. Jestli to vůbec prožíváte tohle, to nějaký čančání, vánoční tabule. A případně, jakou letos chystáte. Do jaký barvy, nebo jak. Já jsem hodně přemýšlela nějakou, že bych dala i doprostřed nějaký jenom zelený, nebo jenom zelený, místo toho běhounu. A nějaký jsem si říkala i svíčky třeba. No, ráda bych si s tím pohrála, nechci jenom vyloženě talíře, skleničky, příbory. Chtěla bych to nějaký takový trošku ještě, no. Uvidíme, jak s těma dětma, to možná nebude úplně praktický. Ale je to tak nějak taková moje určitá představa, kterou bych si letos ráda splnila. A protože naši budou brát, pokud to teda všechno dopadne tak, jak máme v plánu, tak naši si budou brát děti na vánoční trhy do centra Prahy, tak bych mohla mít i jako možnost si to v klidu nachystat a načančat, což vlastně úplně tenhle plán tomu nahrává, že budu mít ten prostor si to udělat. No, takže tak. No, tak já bych a tímhle, tuhle mojí úvahou vánoční, asi v tuhle chvíli uzavřela tohle video, ukončila. Doufám, že se vám líbilo, byl to takovej změtě vlastně mýho víkendu
a takových nějakých určitých myšlenek, nějaký ty nákupy a tak. Mějte se moc hezky. Budu moc ráda za like, za komentář, bytin smajlík a za odběr. Prosím pěkně, kdo pořád zvažuje, jestli jo nebo ne. Bohužel ty odběry jsou taky dost důležitý. Mějte se krásně, budu se těšit u dalšího videa. Předpokládám, že už vánočního úklidu, nebo teda pevně doufám, protože už ho mám roztočený. A roztočený, zní to hrozně, ale ano, už jsem začala ho točit. A letos ruku na srdce, nechce se mi strašně, strašně moc. Nechce se mi. Ale už to vidím kolem sebe, že to probíhá. Už jsem i chtěla točit. Už jsem chtěla před 14 dníma točit. A nějak se k tomu nemůžu pořád dokopat. Tak si mějte hezky ještě jednou a pa.